Takže poslední požádání do příštího závodu tady v Rudici, borci z paměti na startovní čáře. Ready jak nikdy, jdem na to. Jdeme se na to podívat. Takže starčíce, kluci jsou na dráze. Prouďáci jsou kluč. Let's go inside. Nechce si jich moc zapojovat na proudnice. Žišák už má to bezpož ve vodě, bez vody. Takže hotovo, šmitec.